Lukáš Anděl po vítězném domácím utkání AZ Havířov nad Mostem. Velmi důležitý zápas, protože Most je poslední, vy jste byli jenom kousek nad ním. Před zápasem pětibodový rozdíl, teď osmi. Ale ptám se ti budu hlavně na ten začátek. 4-1 po první třetině, je to tady strašně dlouho nikdo nepamatoval. Jak se to zrodilo? Tak my jsme věděli, že nás čeká hodně těžký a důležitý utkání a připravovali jsme se na něj hodně a chtěli jsme využít, že soupeř měl dlouhou cestu a vstoupit dobře do utkání, což se nám povedlo, dali jsme dva rychlý góly a to nás nakoplo a první třetinu jsme vyhráli 4-1 a podle mě to hodně ovlivnilo ten zápas a to se hraje jinak. Lukáši, dnešní duel byl zároveň i tvým prvním po zranění. Je to poměrně nepříjemné zranění, možná nám sám o tom řekneš více. Ještě k tomu zápasu teda. Jak se ti hrálo, když jsi nastoupil po několika denní nebo spíš týdenní pauze? Tak bylo to určitě těžký. Připravoval jsem se na to a vždycky po zranění asi týdenní jsem netrénoval, takže v týden jsem na ledě a je to hodně těžký, ale začal jsem od maličkých věcí a cítil jsem na sebe, že střídání to bylo lepší a lepší a doufám, že v tom budu pokračovat a dostanu se do té formy, jaký jsem byl předtím. Ty ses do toho dnešního duelu vlastně vrátil s košíkem, to znamená, vzpomněl si tak trošku na roky, kdy jsi ho nosil pravidelně, ono to není až tak dávno. Pojďme ještě k tomu tvojemu zranění. Sám si ho popíš, co ti bylo, pusť na světlo světa informace, které uznáš za vhodné a tak dále. Jasně, no tak stalo se mi to při tréninku, když jsem dostal nahozený kluk, dostal jsem vlastně tady do tváře a praskla mu čelist, tak jsem vlastně jel tady do nemocnice v Havířově a tam mi řekli, že to zlomený nemám a tak jsem si řekl, že asi teda, že to bude nějaký jenom hnutý, takže to bude dobrý, že si zajdu k zubaři a tak jsem šel na trénink a furt mi to bolelo, tak jsem si říkal, že to je nějaký divný a tak jsem si zajel v Ostravě do nemocnice a tam mi řekli, že to je zlomený, tak mi to zadrátovali a vlastně jsem někam měl měsíc zadrátovanou pusu, nic příjemného, hlavně ta strava a nic příjemného. Špatný zranění to je, ale dostal jsem se z toho a doufám, že bude líp a líp. No. Takže kašičky předpokládám na jídlo, hodně takové tekuté stravy. Kolik jsi zhubnul, pokud jsi zhubnul? Protože většinou to bývá doprovodný jev u takovýchto zranění. Tak já jsem díky tomu, že vlastně rodina mi hodně pomáhala a mamka byla doma, tak mi vlastně vařila. A jedl jsem poměrně často, takže jsem zhubl jenom 2 kila, ale strava nic moc, všechno rozmixovaný, takže nikomu to nepřeju. Bál ses, že bys teoreticky mohl přijít o mistrovství světa 20 v Kanadě, protože přece jenom je to zranění, které je nepříjemné. Šampionát doslova ťuká za dveřmi. Den po tomhle utkání s Mostem vlastně by měla spatřit světlo světa nominace. Kde by ses možná mohl objevit? Tak určitě jsem měl strach, když se mi to stalo, tak jsem se bál o to. Věděl jsem, že mi to za měsíc čeká a měl jsem strach, tak jsem hnedka zjišťoval, jak dlouho to zranění trvá, co mě čeká a všechno. A když jsem zjistil, že to je vlastně měsíc, tak jsem zjistil, že mám naději furt se tam dostat a dělal jsem pro to všechno, abych se vyléčil co nejdřív a zvládnu to, doufám, že tam teda budu. Jak moc si případně před tím zítřkem nervózní? Protože v době, kdy se tohle bude vysílat, ti lidi už to budou vědět, jestli třeba jsi v té nominaci nebo nejsi, ale jak moc budeš nervózní, jak to budeš prožívat, jestli budeš čekat na SMSku, možná máš nějaké informace dopředu, nevíme. No tak. Já už to prožívám vlastně celý ten měsíc, co se mi to stalo. První 2 týdny jsem se bál vůbec, jestli to stihnu, teď 2 týdny už vlastně se připravuju a čekám na to, kdy jde ta nominace, jestli tam budu a věřím v to, že tam budu. Takže nemáš předběžné info třeba od Jakuba Petra, trenéra? Zatím nemám. Uvidíme, nechám se překvapit. Co by to pro tebe znamenalo, kdyby ses dostal na mistrovství světa 20-letých? Jenom připomenu, hraje se to, pokud jsi mi dobře říkal před tímto rozhovorem, v Torontu a v Montrealu, což jsou hokejové meky. No tak, ještě můžu jednou tu otázku. Co by to pro tebe znamenalo, no, to mistrovství světa? Určitě to bylo, byl by to pro mě největší úspěch a tím v kariéře. Je to můj sen tam být, vlastně dostávají se tam v věku největší hráči na světě. Někteří už skoro hrajou v NHL, jsou na farmách nebo takhle a byl by to můj sen tam být mezi nima. V souvislosti se šampionátem 20 se často mluví o draftu do NHL. Tebe by už to asi snad mělo minout. Mám pocit, že ideální roky jsi měl loni. Jak jsi to případně prožíval, že tě nikdo nedraftoval, pokud se nepletu? Tak já jsem nějaký velký očekávání neměl. Myslel jsem si, že tam teda nebudu, ale pořád nějaká tam naděje. Jsem věřil teda aspoň, že by mohlo být, ale bohužel. A tak makám dál a zkouším to makat dál.
A na závěr ještě z tohoto rozhovoru vraťme se k AZ Havířovi. Řekni nám, jak ses tady ocitnul. Přece jenom si mládežnický reprezentant, odchovanec jihlavské Dukly, která tu líheň má kvalitní, v juniorce Dukly si dominoval, v mužích to dejme tomu taková sláva nebyla, ale v tomhle věku se obvykle nechodí na hostovačky k přímému konkurentovi. Jak ses tady dostal, jaké máš tady plány, jak máš tady dlouho být, něco k tomu? Tak zrodilo se to hodně rychle, vlastně po utkání jednou jsem si volal s agentem, že ohledně toho, že vlastně nejsem tak vytížený, jak by bylo dobrý před mistrovstvím a chtěl jsem se dostat na to mistrovství, tak jsem snažil se najít nějaký angažmá, kde bych ten prostor větší dostal a povedl se sehnat tady Havířov a jsem tady zatím spokojený, vlastně přišel jsem a šanci jsem dostal, takže doufám, že mi to pomohlo. Tak ať se ti tady daří a v době, kdy se všichni na to pak budou dívat, ať všichni víme, že AZ Havířov má i reprezentant 20 let, širší nominaci na mistrovství světa. Děkuju moc.